Čau, vítám vás u dalšího videa, vlastně u prvního videa v tomto novém roce. A dneska tu mám tak miliardu věcí, o kterých chci mluvit, takže radši to video hnedka vypněte, abyste to nemuseli poslouchat. A teď už nemůžete říkat, že jsem vás nevaroval. No, jak jsem říkal, mám spoustu věcí, o kterých chci mluvit, akorát nevím pořádně, jak mám začít. Tak asi začnu tím vlastně, co jsem teďka celou dobu, co nějak nevycházela videa, dělal. Takže, jak určitě všetci víte, tak prostě byly vánoční prázdniny, že jo, Vánoce. To byste asi měli vědět všetci. No a já jsem ještě stihl vydat video, vlastně po Vánocích, Moonwalk tutoriál. No, a ten tutoriál jsem zvládl, natočit někdy asi 22. nebo tak nějak. A pak jsem to nějak zestříhal a vydal jsem to, jsem strašně rád, že už to mám konečně za sebou, protože už jsem vám to zdlužil hrozně dlouho. Takže konečně o jeden rest mín. Potom po Vánocích, vlastně ne, ještě bych měl mluvit o tom, jaké byly Vánoce, že jo, protože Vánoce byly super. Letos, letos jsem se tak nějak už víc těšil na vlastně na třeba na pohádky nebo prostě na tu atmosféru. Asi už stárnu, ale nějak mě už přestávají zajímat dárky. Jakože něco jsem dostal, nestěžuju si, já jsem si v podstatě nic moc nepřál, ale dostal jsem nějaké jídlo, oblečení, nějaké maličkosti, takže jsem byl spokojený naprosto s tím, co jsem dostal. I když toho moc nebylo, tak já jsem to tak nějak očekával a v podstatě toho bylo víc, než jsem čekal, takže to jsem rád. No, takže Vánoce byly super a potom byly prázdniny. A já už jsem předem věděl, že prostě nebudu schopný cokoliv točit, protože vždycky o Vánocích jsem u babičky, nebo jsme u babičky a jak se není úplně čas na to, nebo já tam vlastně ani nemám počítač, takže vlastně není ani možnost, jak točit a vlastně bych ani nechtěl, když už tam jsem, tak je blbé, abych takto byl na počítači, takže tak. No a tyjo, tento týpek má dobré jméno, to se mi dost líbí, takže ho zabiju. Tak, je mrtvý. A teď jsem viděl ještě jednoho, takže to bych mohl zabít. Já bohužel mám někde úplně pryč projectile, nemám tušení kde. A budu si muset nějaké najít, dobré, to stačí. No, takže jsem byl u babičky, ale co se nestalo? Byl jsem tak nějak trošku nemocný, což mě trošku naštvalo, protože jsem tam nemohl ani pořádně jako venku pomáhat nebo tak. A bylo to blbé. No, ale naštěstí to nebylo nic vážného, prostě mě jenom nějak bolelo hlava, břicho a nebylo to tak hrozné. Ale potom jsem celkem jako už ani neměl co dělat, tak jsem se učil angličtinu, protože proč ne, slovíčka hlavně, protože jak já už jsem o tom mluvil několikrát a mě to celkem baví o tom mluvit, ale zjistil jsem, že pořádně neumím anglicky a že bych se chtěl trochu naučit líp, takže teďka jsem si stáhl tu Duolingo, to je zajímavé, jakože není to úplně špatné, ale není to úplně vyhovující a tento zípek nějak zemřel, takže asi zabil tento, dobré, tak už se nemusím ani dívat, kde jsou. No a pak jsem byl schopný třeba 2 hodiny sedět a učit se slovíčka z učebnice, což jsem nepochopil, jsem asi poslední dobou nějaký divný, no ale tak, no, nevím, co tento týpek se tady snaží dělat, asi chce zemřít, dobře. Jo a normálně o svácích jsem normálně zase objevil úplně skvělou věc, kterou jsem už dlouho nedělal, a to je čtení, protože, nebo ne nedělal, ale pořádně, nějak jsem jako neměl, dlouho nebyl schopný najít nějakou knížku, která by mě fakt bavila a kterou bych fakt chtěl číst. Protože já ani nevím, jestli to vlastně víte, já jsem o tom asi nikdy moc nemluvil, ale já jsem, kdysi jsem strašně moc čtíval, existuje takové slovo, četl, prostě strašně moc, já nevím, já jsem byl schopný přečíst několik stovek knížek za rok, a to fakt nekecám, a prostě to bylo skvělé, ale poslední dobou už se mi to čtení trošku znechutilo, protože když jsem musel číst nějakou povinnou četbu, tak to většinou bylo něco takového, co jsem fakt číst nechtěl. A kvůli tomu prostě už mě to nebavilo a nebyl jsem schopný si najít v sobě nějakou sílu na to číst něco jako cokoliv, třeba svojeho, že jo. Ale prostě jak jsem musel číst tu povinnou četbu, tak už se mi potom nechtělo číst něco svého, protože jsem měl ty knížky znechucené, což byla škoda. No ale říkám, teďka jsem po dlouhé době zase konečně něco četl pořádného a toto se mi nelíbí, prosím. Tu minulou hru jsem určitě vyhrál, akorát jsem tak nějak jako už nechtěl to tam dávat do toho videa, jo, mimochodem. Abyste věděli, no. No a takže tak, k těm knížkám a vlastně ono to není tak, že bych úplně ani nechtěl číst, ale na to poslední dobou už není ani tolik času, což je škoda, ale tak co naděláme. Tak, dále, já myslím, že na mě jdou lidi z více stran, ano, je to tak a tento týpek mi dává, nebo týpka mi dává velký damage, což se mi nelíbí a moc lidí, nemám rád lidi, někdy. No takže takové nějaké byly prázdniny, tento týpek vypadá nebezpečně, celkem se ho bojím, tak bych ho asi měl nějak zabít. No a po prázdninách potom byl Silvestr, ale ten byl letos takový nějaký, protože říkám, za prvé mě nebylo moc dobře a za druhé letos se nedalo nikde být. No a au, teď to bude bolet, ach jo. Já jsem si chtěl vzít ještě ty věci a čekal jsem, že mě ten týpek mine, ale on neminul, bohužel. Ale hele, to je zase ta stejná mapa, tak bych ji mohl pro změnu teďka vyhrát. Akorát se mi nějak dneska nedaří v tom PvPčku. Dneska je neděle odpoledne, abyste věděli. A v neděli dopoledne, vlastně dneska dopoledne,
Jsem se snažil, jsem si říkal, že to natočím konečně, protože včera, to už jsem vám dával do komunity, včera jsem chtěl točit, ale sekal se mi počítač, ale dařilo se mi. No a dneska jsem chtěl točit, jakoby, au, jakoby, že to jako dotočím ze včerejška, nebo vlastně natočím znovu. No a dneska se mi zase nedařilo, takže jsem se naobědval a teďka se snažím znovu. Nevím, jak to jde, ale není to tak hrozné jako dopoledne. Tak, zabiju tohoto, možná. Možná ne. A pak bych pokračoval v mluvení s dovolením. Jo, tento mi to dovolil, teď mám strenčku, takže ne, to se nepovedlo. Ale aspoň mám prostor na mluvení teďka, pokud ten týpek dobře jde do mě. Nevadí, nevadí a pokusím se ho zabít. Jak říkám, to VPčko mi moc nešlo, ale konečně jsem vyhrál. Jo a normálně já jsem chtěl toto video nazvat něco jako, že je tu nový rok nebo něco takového a ještě jsem o tom vůbec nemluvil. A myslím, že bych už mohl. Takže, je tu nový rok. Co víc k tomu říct? Víc k tomu říct možná to, že jsem si říkal, že bych mohl tento rok se trochu víc snažit být jako aktivní na YouTube. Jsem si jako přemýšlel jsem o těch prázdninách, jsem neměl pořád něco dělat. No a jsem si říkal, jako, že by to nebylo úplně špatné, kdyby hlavně teďka, když je distanční výuka, kdybych fakt jako na tom YouTube makal. Že já si často třeba stěžuju, že nestíhám život nebo tak něco, ale jako já myslím, že kdybych se snažil, fakt snažil, tak by to mělo jít. Ale nevím, tak uvidíme. Uvidíme, jak to půjde, ale fakt budu se snažit, no. Tak, teďka celkem hraju nebezpečně, ale zatím se mi to vyplácí. Teď jsem hrozně pomalý třeba. Já nevím, co se tady na tom Kveplay děje, ale někdy jsem jednou za čas hrozně pomalý. Už jsem si říkal, jako, že to je jenom zdání, ale ono to není jenom zdání. Fakt to tak je. A tam někdo byl za mnou, že? Jo, takže ho zabiju. Jo, toho jsem už zhodil a on tam byl zaseklý. No nevadí, myslím, že teď už by se mi mohlo povést zabít. Ne, možná ne, možná ne. Dobře, já s dovolením zdrhnu, dám si jabko a pokusím se ho zabít teďka. Tak, trefím ho lukem, má půl hápka a je mrtvý, super. A dokonce jsem vyhrál. Dobré, on spadl do vojdu. Mimochodem, když takto vyhraju, tak se ostatním na screenu zobrazí, že vyhrál Davík. Jakože rovnou, i když jsem niklý, tak se jim tam zobrazí prostě Davík. Takže toto by mohl Kveplay opravit snad, uvidíme. Ale jinak tady trochu opravovali ten nick systém, není to vůbec špatné a nechtěl bych, aby mě zhodil tento týpek. Vlastně přidali, abych mohl mít jakýkoliv rank chci. Myslím, že jakýkoliv, nevím. Prostě mám tam na výběr z různých ranků, což je fajn. No ale říkám, ještě toto by mohli opravit a bylo by to super. Možná ještě nevím, jestli kompas neukazuje náhodou na youtubery, jako na pravé jméno, ale třeba když někoho trefím lukem, tak se tam zobrazí ten nick, tuším. No myslím, když trefím sám sebe. Netrefím, dobře. Vidíte, je tam můj nick. A, ty vado. Týpek prostě běžel za mnou a chtěl mě od TNTčkovat, naštěstí jsem si ho teda všiml, ale nebylo to příjemné. Tak, ne, netrefím vůbec nikoho. Dobře, proč ne? Proč ne? Tak, zabiju tohoto týpka a já jsem vlastně chtěl ještě jako tak nějak mluvit. No, mluvil jsem o tom, jo, teď jsem zas pomalý. Mluvil jsem o tom, že jsem chtěl dělat víc těch videí, což jsem asi tak nějak domluvil. A tento týpek má knockback brut, ne brut. Kurník, zase si to pletu s Hypixlem. No mimochodem, dával jsem vám do té komunity i třeba těch, kolik to bylo, 55 hodin, že jsem tam nahrál na Hypixlu, což je podle mě jako dost. Není to tak hrozné, vím, že někteří tam mají jako mnohem víc, ale mně to přijde, že to je i často zbytečné. Třeba jak jsem tam tryhardil ty Ranked Skyversy, tak to mohlo být dost z toho. No a měl bych se letos snažit, pokud tam budu mít tolik hodin, tak ať to je fakt jako nějak s tím YouTubem, že přitom budu točit. Tak a tady to fakt není bezpečné, jak je tady ten týpek s tím knockback tyčkou. Ale víte co, já se na ně vykašlu a prostě si vyberu čestky. Doufám, že na mě teda nejdou. Nejdou. A teď jsem si tě vůbec nevšiml, ale asi nevadí. Tak, hodím sem perlu, doufám, že budu mít kill. Jo, mám kill. Teď bych ho mohl zabít. Tak, rychle. Jo. Pořád se hrajou ty stejné mapy a je to kvůli tomu, že jsem hloupý a nevoutuju, i když mám dva vouty zdarma. Aha, ten týpek se prostě odpojil, nebo možná ho to vyhodilo nebo něco. A tento jeden tady prostě běhá bez brnění. Nevím, proč to dělá, ale už je myslím mrtvý. Ne, není mrtvý. On vyhodil jabko? Proč to udělal? Nevím, co má za plán, ale zatím mu to vychází. No a normálně jsem zjistil, že teďka, jak v podstatě jenom jím, tak hrozně tlousnu, je to hrozné. A měl bych zase začít cvičit, ale teďka je to blbé, jak jsem byl nemocný, ale doufám, že třeba až budem zase mít v podstatě školu, nebo jak jestli se tomu vůbec dá říct, škola, tak budu zase každé ráno cvičit a pak si dát ledovou sprchu. Jo, tyjo, to už nechybělo. Dva týdny nebo kolik bez toho a už to člověku začne chybět. Teď jsem zase pomalý, jejda mana. A nebo možná to je kvůli tomu, že mi to dá spítku, pak mě to zase pomalý, nevím. Hele, tady je klučina bez hápek, takže bych ho mohl zabít, akorát nedostává damage žádný. Fuj,
tak ten mi celkem ubral. Tady někdo normálně, umí někdo moonwalk, prosím odpovězte, no. Dělal jsem na to tutoriál, takže pokud neumíte, tak se určitě podívejte. No a volil jsem pro novou mapu, akorát nic. Je tu zase Pokémon, to je hrozné. No a já se ještě musím vzpomenout, o čem jsem chtěl mluvit, protože... Jo, aha, to jsem úplně nechtěl skočit do Voidu. Jo, už vím, co jsem tak nějak chtěl. Takže první to, že tady přidali Bigge event, jak tady byl kdysi Hestrangův event, tak tady je tady Biggeho. A myslím, že jsem to hrál, ale už jsem zapomněl, o čem to je. Ale mohl bych to natočit, proč ne? A jsem si říkal, že bych mohl jako takto jednou za čas točit videa, ve který... Hezky. Ve kterých bych takto kecal a pak nějaká videa, kde bych jako hrál a fakt se snažil. Možná by to tak bylo dobré, uvidím. Jo a jako někdy mi píšete, že prostě mám furt stejný pack. Já o tom vím, ale já nevím, já když si vyměním ten pack, tak prostě potom si hrozně dlouho zvykám. Za prvé a za druhé, mně se to takto líbí, tento pack třeba. Nebo prostě mně se hlavně líbí default edity. Ale nevím, já jsem nikdy moc neměnil packy, ani v té době, kdy jsem ještě hrával nějak aktivněji, ani teď. A ten týpek má dvě hápka, vážně? V podstatě jedno? Bych mohl trefit, ne? Že v Minecraftu je takový bug, že můžete takto trefit přes stěnu, když tam ten člověk je špatně. Což on byl, takže jsem ho hezky trefil. Vidíte, já jsem trefil prostě tady tímto. A on vzhledem k tomu, že byl tady natlačený, tak jeho hitboxy přesahovaly, takže jsem ho trefil. Myslím, že tak nějak to funguje, možná. Každopádně jo. Ale mohl bych k němu třeba domů volkovat. No možná taky nemohl, protože jsem marný, nevadí. Mohl bych ho třeba zabít lukem, jo, to je chytřejší. Tak a on spadl, dobře, krása. Vyhrál jsem. Takže dám asi poslední hru a volil jsem pro tuto mapu a tu jsem hrál myslím dvakrát a pokaždé jsem tady položil blok, skočil jsem a spadl jsem do Voidu, protože jsem tady nedoskočil. Jenom jsem si myslel, že doskočím, nedoskočil, tak jsem zemřel. Tak jsem neměl možnost si pořádně zahrát, tak jsem si pro ní teďka volil a uvidíme, jaká bude. No, teď mám straničku, možná ještě. Teď už ne, ale nevadí. Tak, a teď se mi to laglo, ale žiju, dobré, fajn. Tak, postav se ještě kousek a já tě zhodím. Hezky. Creeper. Čau, jsem ho zapálil. Jak to, že když je zapálený, tak nevybuchne, na to potřebuji asi tím zapalovačem, že? Asi jo. Jinak, kdyby vás zajímalo, co chci dělat tak nějak za videa, proč furt používám tak nějak, tak když si používal Galactus hrozně moc v starých dobrých časech, protože nevím, proč to teďka používám já. A teď jsem skočil do Voidu naprosto zbytečně a vzhledem tomu, že jsem špatný, tak to ani neklačnu. Kdyby vás zajímaly moje statistiky, tak tady máte, mám přesně 2500 kg, což je asi hodně málo, vzhledem tomu, že někteří lidi to mají za měsíc třeba 7000, tak to je celkem marné. Takže vidíte, nemůžete si stěžovat, že jsem špatný, protože vlastně skoro nehraju, takže to je jasné, že jsem špatný. No, jo, chtěl jsem ještě, říkal jsem minulou hru, že to bude poslední hra, kecal jsem, jako vždycky. A teďka bych chtěl tak nějak říct, zas tak nějak. Jojda, mane, pomoc. Ze mě se stál Galactus. Teďka bych chtěl říct, že bych mohl ještě točit vlastně teďka videa o tom, jak moonwalku, třeba nějaké challenge, jak jsem to dělal s Breezy Bridgem, což by nemuselo být vůbec špatné a mám spoustu dalších nápadů, takže fakt, když se budu snažit, tak prostě mám strašně moc videí, která můžu natočit. Jakože fakt neskutečně moc, ale já vždycky si to takto řeknu, že fakt něco natočím, pak to dopadne tak, že mám nějaký, já nevím, psychický blok nebo něco. Možná se mi nechce, nebo si říkám, že vás to ani nebavilo tolik videí. Protože ono jak točím méně často, tak se na to aspoň můžete víc těšit, jo. Ale zase to není moc výhodné pro mou YouTube kariéru, která za prvé neexistuje, za druhé nikdy nebude existovat, ale můžeme si aspoň něco nalhávat, jo. Ještě jsem chtěl vlastně udělat takovéto tryhardění tady. No, na to jsem trošku zapomněl, mohl bych to udělat, no, ale teďka bych aspoň chtěl zabít tohoto týpka, který tady prostě střílí s lukem furt. Nic jiného nedělá. No zase. Musím se uklidnit. Tady toto prokopat. Teď se nějakým způsobem dostat pryč odsud. Tak, refilnuly se čestky. A já bych teďka rád zabil toho týpka. A hele, to nebylo moc moudré. To nebylo moc moudré. Vůbec moudré to nebylo. A myslím, že mu došly šípy. To zní dost dobře. A teď bych ho mohl zabít nějakým... Yeah. Co to bylo za manévr? Byl jako hezký, hezký. To ne, že ne, ale... Myslím, že ti nepomohl. Ale minimálně mě to překvapilo. No takže ještě to tryhardění bych mohl udělat. A já vůbec nevím, jak to bude teďka s tou školou, ale tuším, no tak nějak předpokládám, že je nový rok a že nás nebudou chtít učitelé úplně zatěžovat. I když, nevím, učitelé rádi zatěžují, že jo. Uvidím, každopádně už bych to chtěl dohrát, takže neutíkej. Ještě bych s dovolením zjistil jednu věc, a to, jestli po refillu jsou tady v Českách nějaké, nejsou. Kdyby tady byly perly, ale to bude asi až po druhém refillu, že? Kdyby tam byly perly, tak to je hodně OP, ale vlastně nejsou, to je blbost, protože jde mané, co to zase říkám. Nemá cenu, abych vůbec mluvil, tak zabiju tohoto a přestanu mluvit. Jak to, že nezhořel, zhořel, dobré, vyhrál jsem. No,
a já doufám, že jste si video užili. Děkuji, že jste se dodívali až sem. Děkuji všem členům za to, že mě stále podporují. Děkuji Fungimu a Sharkboyovi za to, že mají stále zakoupenou úroveň extrémní dejvík. Určitě se jimi inspirujte a taky kupujte, protože čím víc členů, tím větší šance, že budu stále natáčet. No a to už bude z tohoto videa vše. Čus!